Dobré ráno, pane muž. Tamhle už uklízí uklízečka. Tak. Vyspaní ty logo. Paně tam uklidí. A my můžeme jít. No nicméně, musím říct, že tohle spaní bylo jako úplně super. Říkám, to bylo úplně všechno, úplně všechno. Zásuvka. Větrák, ty logo, to je úplný bonus. Hlavně tam byla střecha, víš, tak to je super, ale ta zvuka byla taky super. Měli jsme všechno nabité, tady jsme to moc nepoužili, ale dobrý jsme na 100% všechno, víš, jak. Ale paráda, paráda. Zrovna říkám, jak to bylo úžasné místo na spaní, hele. Jo. Až na tu ranní uklízečku a jednu ranní mouchu, ty vole. To úplně nemám rád, když mě probudí olizování much. To je nejhorší, ty vole. Tady mě jedna olizovala, kurňa. Byla jenom jedna káma, byla hrozně otravná. Jo, hrozná potvora to byla, no. Super je, že když spíš ve městě, tak máš pak ledničku hned ráno. Jaká mám, tak tohle se nejvíc čiu místečko. A kdybych byl místní, tak pod tímto stromem bych seděl furt a koukal tam někam, ty logo, na řeku, na kopce. Dobré to tu je. Jo, dívej, tady dáme chill a papka mají zkratku, ty logo. Tak to je top. Vidíte, že tady někdo jako pravidelně chilluje. Hej, toto nenávidím, kámo. No, hnus. Jo, sehnali jsme si studené nápoje. Kámo, toto je super místečko, takový velký stín. Jo, no. Tak celý den je podle mě tady. Mm. Dobré. Jí slunko docela dost. Trk je třeba odřistit si na ně. Jo, no. Tě, tady v Nepalu mají hrozně moc fejkových těch Mountain Dew, ty vogo. Monsoon. Nedávno jsme viděli ještě něco jináčího. Už nevím, co to bylo. Škola. Jsem rád za to naši tyršovku. Možná, co jsme měli. Jo. To, nevím, tady bych asi... Nechci chodit, no ale tak tam je na výběr, kurně. Tyjo, tady to je pěkné, kámo. Nášte. Tady musíme překročit řeku, musíme tady. Tak trošku schladíme nůžky. Já tady se pochladím kotník, já jsem chvilku. Pochladíš kotník, OK. Jak to vypadá dneska s kotníkem, Manoš? No, horší je včera, trošku to bolí. Aha. Ale snad těch 30 kiláků dáme, no. Uvidíme, co zítra. Tak to bude. Tak to nebude zase o těch 20% horší. No, ty jo, snad ne. Ty vole, teď tam hrvou. Dej. A ty pičo, no tak teď jsem myslel, že umřu, pičo. What the fuck? A nevypadá nějak moc napuchle, naštěstí. A musíme ještě plhat tamhle nahoru k cestě. To je fakt na kopačku tady. Jo, no. Ta voda má tak 20 stupňů, ti říkám. Je taková akvaparková, že je teplota úplně. Jo, a ještě možná teplý. No. Možná jo. Ale teplejší ještě, no. Není to úplně nachlazení kotníku, tam ještě nějakou ledovou. No, na to už jsme moc dole, ty vole. Ale, aspoň jsem se osvěžil. Ty, můžu teda jít sednout do toho. Jez, ale... Ty, nevím, jestli chci mít mokré trenky, to... Mě vždycky fascinuje ten přechod těch ruk. Jo, no. Je krásně, ale to mě úplně netěší, no. Teď půjdeme furt do kopce, půl dne. Kolik se vydáme, nebo kolik máme vyplát nahoru? 800. Jo? No, ale to má docela silný proud a tam jsou úplně pohybou kameny, to je husko. To je
Já jsem se nechtěl ale lehnout, protože se lehnu, ale je to příjemné, ty. Pár skoků to udělal, ne? Jestli to šlo na kameře, ale... Něco se tam odráželo. Uši, tak oni tady staví teďka cestu. A kurva, všechny respekt, děkuji. V takovém horku to stavit. No my se tady s Banášem potíme. Hrozné. Borci, ty vole, staví cestu. Na sluníčku teďka, že ta rafinerie, nebo já nevím, co to je, to pálí z toho. Já nevím, co tam pálí asfalt asi. Respekt. Prej, není moc horko, kámo, je nejvíc vedro. Sehnal jsem si tady monsun. Koupil jsem si to třikrát. A dám si polívku na hlad. Zastavili jsme se v takové... Záchranné stanici. Tady je taková malá večerka. Tamhle venku je úplné peklo. Děkuji. Aha, já jsem chtěl malé. Nechápu, jak jsme mohli cestovat dva roky skoro bez plynu. Jo, no. To je použil on denně, úplně taková záchrana. Ještě tady bude pár dvě švédské plývky. Jo, no. A malo restaurací. To je parádička, no? No, taky to nikde jinde nešlo se nad mě připadá, než v Nepálu. Tady to všude, ne všude, ale všude na trecích. Jo. Mohla bych pak koupil v Katmandu ještě jednou. Dobrý nápad. Kdo jinde? Aha. Tyjo, půjde jsme tady k dušným kamenkám. Jo, musí najít šutr, jo? On má tady úplně luxusní prak, ty vrdě. Zčil to na kozu. Když něco provedla, že? Nebo dělala bordel? Tak šup. Jo, dávno bydou, no. Tamhle míří, asi se tady víc strom. Tu věž, ne? Strom, jo. Very nice. To je takový klučičí sen, že, si říkám. Very good. Koty people, nebo koty mami? To není lákání, vole. Tři. Kámo, víš, co si teď myslí, co jsi mu napsal? On si teď myslí, že vyděláváme 30 000 euro. Jo, no asi jo, že? Protože on to nebral v korunách, ale v eurech, to je pravda. Koruny nepochopí, vole. Tak nepalské rupie, tak to je 1,5 lak. Yes. Já počul překladač, kámo, reálně. Sorry, já počul překladač. Napíš mu tam 100 lak jako people, napíš mu tam... People? No ne, člověk. Člověk, jakože... Hlava, ruce, nohy. On podle mě jako to ukazuje, že kolik asi vyděláme peněz jako z prací, ne? Já si myslím, že jo, no. Doufám, že vám tady panda vysvětlí teď, co se tady řeší. Jo, horbo jo, ještě venu jo. Telefon number? Ale ona nás mluví, jak kdybychom uměli plynu aj nepálsky. Ale věřím, že AI, Pandova AI, že to přeloží, co říkal jsi. Co se řeší? Jsem ho zbalil. Po těch pívech. Nám se další. Dneska ty hlídáš mě. Já ti ukážu, jak si chodí. Jo. Jaký on to píše? Sám píše. No on to píše s tím svojím písmem. Aha. Čekia. On už psal Czech Republic, když jsem to narušil. Čekia. Pojedeš třeba Čekia? Čekia stačí, kámo, no. Aha. Jako bych tomu písmu rozuměl. Jo, děcka, tak tady tohle bude na Hero. A já si dám tady svoji čili polívku, ty vole, aby si mi jí zamazala hlavu. Co, ty jsi před 5 dny opil, nebo kdy, vole, tak co? Psi opil, no. Ne, úplně opil.
ty přivraždil, vole, s tím kotníkem. Uh-huh. Byla tam kráva. Toto, Andy. Předměnej. Tak to je top. Tady se musím zaručeně opláknout. Hořím, takový voda. I když je to člověk, miluju to. Yes! Go into swimming pool, okay? Okay. Terénní schůlbus. To bylo radosti. Ty krásu, nechápu, jak ten autobus tady může po těch cestách jezdit. Krýtlo. Já se opak. Bylo to mega studené ta voda. Pomohlo mi to a ještě mu na sobou mrak. Ale tam už vidím slunko. Tamhle. Nicméně ten autobus. Crazy. Tady občas ta cesta? Není. Teprve se staví, navíc jsou tam řeky. Je to už se tady ta doprava v Nepalu, no, jako jeepy, tuktuky, autobusy. Kde to všude? Kde se to vše dostane? Ty bogo, všechny kamera mám zmokle. A, tady se dobrá. Like. OK, borci. Bye, namaste. Jdeme go, kluci tady mají dobrou koupačku. Takový přírodní, že swimming pool prej. Nicméně nevím, jestli to jde vidět, ale myslím, že tamhle, ta vesnička, to je vrchol, kam šplháme. Ale já si uhnu. Hello. Sleeping. Yeah. Další ne. Nějaký minivan, nebo co to je? Autobus. Ale sledujte výhled, ne, to je dobrý. Nejsou to už osmitícovky, ledovce, sníh, skály, ale takové Česko mi to přijde. Nebo Slovensko, nějaká nízka, Tatra, Fatra, nevím. Mají ty hory tak 1500 až 2000, což tak sedí. Odsud jsme dneska vykázali, tady je taková ta vesnice. Tady je ta cesta, po které jsme šli. Celou dobu nás tam. No, ale teď už jsem tady. Jo, tak jsem si dopřál vrcholové pívko, studené. A frér mi tady poprosil, jestli bych mohl polítat s dronem. Tady na to vesnicí. Tak jdu lítat. Nazar, borci! Halo. O kurva. No. Kurku na Mariu, ty vole, se dočkej, že zastavíte do prdele, zar. Hello, tady mi si vloger. Which country from? Czech Republic. Czech Republic. Good food. Pojďte, jdeme za mým kamarádem Bananem. I have a friend, Banana, my friend. Už je nickname Banana, like Kela. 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 Je Kela. Kela. No long Kela. This is the nickname of my friend. Spray. Become Banana. Oh, Banana. Salen. Nepal, Salen. Nepali land, beautiful. Yeah. Oh, Nepali land. Oh, look. Very nice. Beautiful. Oh. Banana, where is Banana? Looking for Banana. Banana!
Halo. Inside. Okay. Do nevad. Ah. Jo, tady je banán. This is a stick from my friend. To je banana, co? Morce, tady dělám záběry. Výborně. Taky mají. Já už tady dělám rozhovor. Oh, you also a vlogger? Yeah. Oh, everybody vlogger today. Nevím, jestli vlogger, ale... Not vlogger, but I love... Making video. Yeah, sure. Okay. I have YouTube channel soon. Okay, I will subscribe and whoever subscribe. Finišní to, ať můžeme pokračovat. Tyboku, to je ještě hodně, to se nezdá, to je velká flaška. Jsem tě viděl si, jak lidi finišujou tupláky tyho, na Oktoberfestu. Viděl jsem to, no. Viděl jsem to, bohužel. Nechápu to. Tady je skládka pív. Tam to patří. Pohodová cesta dolů, kamaráde, pohodová cesta. Jen tak jdeš, pustíš nohy, oni sami chodí z toho kopečka. Signál není, tak to je hřití, to je jediné, co chybí. Tak my tady máme dobrou konverzaci o dekáčkách, tyvoko, za chvilku začíná se stovka, no za půl roku možná, ale plánujeme tam být, Panoš, a vyhrát, vole, Panoš. Je následně to, jestli zná někdo divoké kmeny, teď hraju 96. Vyhraš pebečka, doufám? Ne, právě hraju aktivně, vole. Okay. Mám milion bodů, kámo. Okay. Lesnic, jsem 31. Top 30 je dobré. No, tam to je frté. Já jdu do top 15, kámo. Okay. Tady nepalský signál, vole, to jistí. Nepalský signál, to funguje, vole, 30% času, ani ne, no to jsem přehnal, ani no, ne. Tak to 30, tak to je, si tam jsou amatéři všichni. No, hele, prostě, pokud hrajete dekačka, Svět 100, ovládneme Banoš. Svět 100, my tam půjdeme, budeme hrát za Afganistánu. Ej, to bude mega příběh, ty vole. Vyhrát dekačkový svět v Afganistánu, ty vole. Jdem válčit v Afganistánu. Postavíme kerníky a verbujeme. Takže divoké kmeny, teďka CZ, mrkněte na to, začnete hrát, založte si svět, nebo teda postavu, udělejte si pebečka. Ale kdo... Teď je dost často, že přijde, takže yes. kdo to zná, může dát napsat komentář, vole. Mm-hmm. Ten komentář, že se znají divoké kmeny, já už to hraju 15 roku. Ne aktivně, ale jako mám vyhraný svět už nějaký a tak. Mm-hmm. Takže napište a uděláme velkou, vole. Akci a vyhrajem to. Uděláme velkou grupu. Yes, nepřemožitelnou grupu. A prostě budeme to hrát a natáčet na YouTube, kámo, a bude to nejvíc, vole. Jo, tak jdem na zutěžku. Je to cold drink, jak je to, oni to dají Sprite Venture, nejde. To bych dal. Jo, no. Tady někdo si bydlí, ty vrugo. Ale spal bys to asi, no. Jo, i když tady suší ty prádlo. Mhm. Protože se tady suší prádlo, tak to mi připadá hodně jakože red flag, nebo jak to říct. No tak jako přijde možná někdo, že jo. No tak 100% někdo přijde, no, podle mě. To neznamená, že se nemůžu zeptat, že jako... Mně to přijde blbý. Já bych se podíval buď tamhle, a nebo dolů. Kolik jsi viděl míst na spaní za posledních 10 km. No, víte, v Nepálu, ty vole, ještě 5 a nejde možná jedno, ty logo. Tady je taková chaloupka, kde je seno. Tak na tom seni by se snad dalo spát, ty brďo. Vypadá to docela měkoučce. Tady dolů, tady dolů. Seno. Ne, proto, že by tady chodili krávy, tady by se spadalo. Tenhle týden 153 králků, což není tak špatné. Díky mému kotníku.
Posunuli jsme se zase o celkem kus. Ty dva dny tady mě serou. Měl tam být jeden. Ano. Vždycky jeden den malé volno. Nevadí, nevadí. Tak tenhle týden, když to kotník vydrží. Nejde vidět. Tak to bude 180. Jsem se rozhodl, tam je taková budka nahoře, nebo spíš barák. No, tam bude vyšší prádlo. Kde tam vyšší prádlo, to jsme vlastně natáčeli. Tam se mi asi líbilo nejvíc, tak jdu spát tam, dám si tam stán. Ty, já zůstanu tady u toho sena asi, kámo. Yes. Tak, dobré. Vidíme se buď v noci nebo ráno. Jo, tak čau. Tak. Zdar, dobré ráno. Tak já jsem nakonec spal teda tady. Má tu sice někdo prádlo, ale nikdo tu není. Je to taková hezká budka. A je to i zameteno. Spalo se mi tady úplně nejlíp. Ale už je 7 a my jsme se zlobou domluvali, že začneme stávat 7. A navíc už mě vyhnalo slunko ze stanu. Takže to balím. A půjdu zbudit Lubu. Tamhle spí. V tomhle, v té budce. Dobré ráno, dobré ráno. Kurně krásně se spalo tady ty měkké. Kurně krásně se spalo na tady tom měkkém seně. Jediné co, tak jsem tady musel zapalit dýmidla, protože tady byli komáři. Ale jakmile jsem to zapálil, tak to půdka. Ono to vždycky vytvoří takovou stěnu, no teďka to je tady všechno, ale vždycky to vytvoří takovou stěnu. Ještě tady jsem dal do okna. 300 ti komáři prostě nevletí. Čak, čisto zbaleno. Nic tady nezůstalo, všecko mám sebou, aj odpadky. A už to zase pere to slunko, děcka. Mám období monzunu, a 3 dny jsem neviděl déšť. Vyrážíme dál, Banoš. Dal bych si tam bajíčka. Jo, tak bych to mám docela hlad. Poslední pár dní mi přijde, že žereme nám čínské polívky. Musíš něco jíst. Jo, kámo, reálně, já už kadím zelená hovna. Jakože no joke, jako fakt zelené. Úplně zelené. Eko. Tady doufám, že najdeme nějaké jídlo a pití. Tady to modré nevypadá jako nějaký obchůdek. Velice zdravá snídaně. Sladké nápoje a chipsy. Jo, bohužel nemáme na výběr tady. A furt lepší, jak nemít jídlo vůbec. Pan se teďka koukal do toho domabilu, do mapy. A prý 7,5 kiláku, což máš hočku a půl asi chůze. Je město, což je dobré. Jo, tady aspoň něco jsme do sebe dali, že něco málo. A tam, kamaru, nevím, aj dálbat bych si mohl dál. Prostě nějaké pořádné jídlo, jako. Jo, prostě zdravé nějaké, kámo, protože jdeme jenom čínské polívky a tady čipsy, aby se dal fakt jako rýže a brambor. No, cítím se teď jako mega nezdravě. A hlavně mi přijde, že aj prostě, nevím, no jako, hubenej si přijdu teď docela, potřeboval bych prostě nějaké pořádné jídlo úplně. V Indii, kámo, se nažereme. Ty vole, yes. Tam mají fakt A v Katmandu se nažerem. Jo. Potřebuji 3 kila plus aspoň. No, na to by mu nešlo, ne? Ty velké za pár dní v Katmandu. Nebudu se rád 3 dny a... Tamhle dole je to město. Tam jdeme. A se vlastně napojíme na hlavní nebo takovou asfaltku. Jo, se jdeme kdyby úplně z horek. Jsme se šli předtím jak kdyby z hor, že? Ale teď jsme šli týden takovýma horskýma cestičkama skoro, až bych řekl. Aha. Tam už bude nějaká hlavní, tak doufám, že to tam nebude nějaký šílený provoz, šílené autobusy. Tak doufám, kamaráde. Šílený prach. Jediné, co doufám, že když už tam bude ta hlavní, tak snad tam bude nějaká infrastruktura, co se týče třeba ledniček, obchodů a tak. Jo, mám se signálu, vole. No, signál taky, protože ale kámo, tamhle anténa. A je silná jak svině, že? Jo. Já nevím, kde naposledy jsem zažil tak silný signál. Ne, asi, jo. Třeba když chceš po Evropě, tak vůbec neřeš, že je slabý signál, nebo občas, ale... No a myslím, že ve Českém Švýcarsku na hovno signál a vlaky. Ale tady v horách, všechny ty antény, co jsme viděli, jo, tak vysílají nějaký slabý signál. Jo, ty se třeba připojíš, máš jako, že třeba 3 čárky LTE, ale kámo... Instagram. Pomalé to je! Instagram vůbec. Ne, nefunguje. A tady ta anténa, zulíbám jí. Jsme v nížinách už. Tady staví silnější antény, tak padá jo. Aspoň něco, když už tady je to horko. Jo, ale zatím, že staví silnější antény, nebo to je jakože tu topografii, ty jakože hory, rušička signálu, já nevím, to je jedno, my jsme rádi, že máme signál. Jo, to je přesně o čem jsem mluvil, prach a tutut. Kurha, borci. Nazar. Na kuře jsme se skočili. Ty vole, to jsem mega rád za kuře, je lepší jak suchý chips. A už tady. Vidím vám. Tak teď jsem nejvíc spokojený člověk. Toto tady jsem v životě neviděl.
kary. Tak to si vidím tady. Ej, to za to taky rád, ježišmarja. Už enjoy? Po těch polívkách čínských jsem rád, že jsem ve městě, teda taky povím. Ty krásu, nice. Kamaráde, odcházíme spokojení úplně. Konečně nějaké normální jídlo než jinak jídlo než čínské polívky. No, normální jídlo. Rýže, brambor, kuře. Spokojený, s tím takové zdravý v žaludku z toho úplně. Jo, za každý takovej čůrek budu momentálně vděčný. Jo, dneska jo, no, nejenom dneska. Nejenom dneska, teď v každém, vždycky, když poteče něco takového, nebo cokoliv, využiju to. Kamo, ty jsi nejšťastnější člověk, mi teďka připadáš. Na pár vteřinu, ale. Na pár, no. Kamo, doufám, že teďka už bude dobře. S tímhle stínkem, ty vole, teď jazyko lám. S tímhle stínkem. Přesně. Jo. Já jsem to měl úplně stejně. To je parádička. No nic, my jsme happy, my jdeme. Nevím, my jdeme pěšky, brácho. Kamo, podle mě se blížíme k Indii, jak se tak dívám kolem sebe. Sice další pívko, ale teď jsem to fakt potřeboval. Jsme šli asi 10 kiláků v kuse. Horko. A už máme 10 kiláků dneska. Takže paráda. No. Bohužel tady nevaří, tak jsem si dal vlastně dle. Já jsem si pivo. A Banoš tady balí holky. Tady je nějaký, no nevím, důl asi, nebo něco, protože je tady štěrk a takové mašiny. Nicméně tamhle jsou takové tři altánky, vedle toho je otevřený barák a tam někdo sedí, ty vogo, no. Tak tady jsem vůbec nadšenej. A jenom se zeptat, jestli tam můžem přespat. Good evening, namaste, namaste. Nepali. Okay. Nevím, jestli půjdem slyšet, ale vlezli jsme tady týpkovi na pozemek a borec je nejvýzhodnej. Jo, super pán, super. Dokonce říkal, že nám dá nějakou svoji room a že nám udělá čaj. Je takhle, já jsem to pochopil, že on spí tady v nějaké pokoji, že tady bude taky. Jo, tak já jsem pochopil, že nám dá room, ale jako já nepotřebuji. No taky nepotřebuji, ale možná, nevím, teďka není to opravdu, ale teď nám řekl, že nám dá čaj. Jo, mega hodný pán. Má tady větráček, takže čekal jsem spíš, že hej, co to děláte? A borec, hej, pojďte si sednout. Hej, jsem to tam nadšenej, to je taková lidská dobrota. Já už jsem nechtěl dál a jsem rád, že to tady zůstáváme. Nicméně si teda mám v plánu try hard. Taky try hard. 41 kiláku do města. Výborně, Když dneska jsme měli tak 36, což je taky hodně. Ty bylo kámo, jak jsme byli mladí, ještě 35 let, 40, to byla klasika. No, tak když bych měl dobré kolena, tak bych si jakdy je 50, vole, jako, no to nejde, když to morku 50 je taky. A co ty kolena, ty to poslední dobu, vím, že kotník teďka, ale co ty kolena? Kotník je v pičiš, kolena jsou na tom lépe jak kotník. Okej, ale kolena potřebuje pauzu vždycky, no, je to dobrý refresh, ta pauza vždycky pro ty kolena. Jo. Tak zítra 41, tak uvidíme. Víc než strach o ty kolena mám o ten kotník. To bude nepříjemné. Říkal jsem si, že když bude pak hotel, tak... No bude hotel? V tom městě. To je to poslední velké město. To je velké město, no. Okay. 41 kiláků to je. A doufám, že se dobře vyspíme tady, no. No tam jsou zaběšení v komáli v okolí. Ne, asi. Tady posvítil, ale this is me. Yes. Tyjo, borci nám tam začali dělat rýži, jídlo. Kamu? A i večeře bude. Já jsem jedl tak borci před 7 hodinama. Aha. Takže mi to přijde docela vhod. To. Měl jsem nakopené své jídlo. Aha. Where is my son? Son? Aha. Tu. Yeah. Bo. Paráda, že jsme se zeptali, tyjo, no. Hrozně hodně lidí, hrozně hodně lidí. Tak v pískovišti, kámo. Jo, hrabáte bílo, to je fajn. Enjoy your meal. Dobré ráno, zdar. Dobré ráno. Dej to like, zvoneček a odběr. Přesně.
No, nakonec jsme spali tady v té místnosti, že to bylo parádička s větrákem. Jo, jo, dobré to bylo. To bylo. A teďka jdeme ještě na čaj. Tamhle jsme jeli v plánu spát v té budce. My jsme těch borců fakt jako kamaráčtí, mega kámo, fajn, prostě týpci. Fakt jsem nejvíc rád za borce, borec tak moc hodnej, no. Postarali se o nás. Že? Postarali se o nás. Pomohli nám. Kohodička. Půjdeme, co? Do pítu. Dneska čirv v kiláčku, taky to tam bude parádička, minimálně se teploto to dneska dobré. Zatím. Jo no, ono jak je ráno docela. Jo, ty brzké ráno nejsou špatné, hele. My stáváme dneska v 8. Tyho, to už je největší pářák. No a kdybychom chodili spát dříve a vstavali dříve. Jo, no. Tak to je věc, která by mě vyhovovala. Namaste. Hele, tady to vypadá, že by si možná něco dáme, ne? Onda. Omelet. No, paráda. Tak, neobjednal jsem si nudle, objednal jsem si jenom vajíčka, ale máme nudle i vajíčka. Klasika. Já mám to, co jsem si objednal, tyhogo, ale Borec ti dal to, co jsem si objednal a přidal ti tam ty dvě vajíčka, co jsem si napíc. Ano, no, ale vypadá to dobře. Tak jsme se zastavili na Mountain Dew klasicky, to tady chlastáme furt, sice to má hrozně kofeinu a já bych radši pil kofeinu co nejméně, ale chutná to hrozně dobře. Teď jsme ušli asi 11 kiláků v kuse, takže máme nějakých 16 za sebou a 25 ještě před sebou. Kotník bolí, ale zítra má pauzu, tak dneska to musí nějak zvládnout, no, ale jinak to jde. Ty vole, tam ocho normální, vole, to je hrozné. Jungle vesnička úplně. Zajímavé, zajímavé. Aha. De Ataria. Jdeme. No. Nevím, co mi říkal přesně. Tyhle knedlíčky už mi chyběly po pár dnech. Ah, thank you. Jo, tohle se super, prostě po těch nudlích, ale zjistil jsem, že tady mají i rybu. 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 No, ryba je zdravá. Víš? Mito. 6 rybiček jsem dostal. To je před námi, to vypadá úplně. No je, Mine. Jestli něco na Manzunech nemám rád, tak je to tohle. Ani ne tak ten déšť. Jako prostě tenhle terén. Klouže to, ty vogu. Těžké, žumane. Těžké boty z toho máš. Jo, ukaž to prdel. No. Takže do toho připočíte horko. Krása. Ty vogo, takže ten traktor mi připadal, že to je lehké. Ježišmane. Kurňa, stěžuji se moc, tyhle, kam se podělal vagabundství. Aha, já myslím, že to je bahno. Mám to nějaký šutr? Ne. Já jsem stěžuji na bahno a tady k tému je horší. Ty vole. No a tam? Už to radši ani nebudu mluvit. Ježišmane, opa. Tak to je docela pohoda, no a ufám mokrý palec. No. Ježišmane. Tady mají taky chodníček balancující, ty vogo. Já ti nepadal, si to je jinačí odrůda lidí toto. Moc bohužel ještě nefunguje. Škoda. Ty jo, babiška tady povídá, že má na krku nádor, ty vogo. Danebát. Dnesko voda. No jo, danebát. Taká rodinka. Okej. Namaste. Namaskar. Tak to vypadá, že tohle bude to město, kam dneska máme dojít. 16.30. To jsme stihli docela dobře. Musel jsem nasadit i merch, abych zvládl ujít 40 kiláku. Bez merče bych to neušel. Posílilo mi to kolena, takže merch seženete na vagabundi.cz. Hello. Jo, takže
vagabundi.cz merch pro posílení vašich kolen. Jo, jsem si tady dopřál malinké pivko, ale 8%, takže no, přijde mi to taková alkoturistika tady v Nepálu. Ale je to poslední stát, kde je dobré pivo. V Indii není dobré pivo. A v Pakistánu a dál pak pivo nebude. Takže si to takhle odůvodňujeme, že teď pijeme hodně piva. A doplňujeme živiny určitě. To my se jako sem tam s těma lidma takhle pokecáme. Moc to nenatačíme teda, ty vogo, protože když se probíráme nějaké, nevím, osobnější věci, tak no, je to takové osobní, tak si mi tak nerad to vždycky natáčím, ale tady ta paní jako přímo říkala, no, že natoč mě. A je tak jo, ty brudě, prý tam nějaký nádor nebo co. Mí místní se snažili říct, protože ty vogo, no, když jsem tam přišel, tak jsem říkal, namaste, a paní na mě, že how are you? A že good, how are you? A ona na mě, yes, I don't. Takže, no, angličtina taková, no. Ale měla tam takovou bouli, no, ty vogo, tak nevím, no, jak se to tady řeší, ty brudě, nebo kurně, zase jsem rád, že jsem Čech, ty vogo, jenom jiné. Že mi to máme docela v pohodě, ještě to zdravotnictví. Tyjo, tady to je pěkné. Yeah, tamhle už mi začíná cesta. No nicméně, hele, 6 kiláků asi, nevím. No prostě hodinu chůze, tudy je město teda. A tam dneska s Banošem zůstáváme, pokud on už není tam. Ty mám nějaký tam ten jazyk. Pěkně to je. Ale auta, no, už to není trail. Už to jsou města, no. Kámo, tak tady tomu už říkám civilizace. Bude konec, ještě budou. Teďka vlastně míříme do Indie a tam taky budeme v horách, ale už nebudeme v tak velkých horách. Nebo nepolezeme do takových výšek. Další hory budu až asi Kavkaz, no. To bude až za dlouho. Až hodně za dlouho. Ne, ty brďo, tak jsme se do těch hor těšili. A tak rychle to skončilo, nebo ty vogo, rychle, to je blbost, jako 5 měsíců jsme tady byli v Nepálu. Ale připadá mi, že bych tady dokázal být ještě o hodně déle, no. Nicméně, krásné, lehké, pohodové, dovolenkářské státy nám končí a teďka začne prdel. Jo, tamhle mířím, Mekka. Heritage. Jo, už jsme ve městě, to tady už zase crazy. Už tu tuk-tuku, kamionu troubení. Ale jdu se zeptat tady, do hotelu. Tak jsme tady, nebo já jsem tady, Luba ještě dochází, asi 20 minut za mnou. A hochu, takový krásný pokoj, takže to jsem nečekal. 470 Kč na noc, no, což no, pro dva lidi. Není to úplně nejlevnější, ale šel jsem do prvního hotelu, který jsem viděl. A tady je záchod a sprcha, dokonce kartáček jsme dostali zdarma. Je paráda. 41 kiláků za mnou. Ale 41 kiláků jsem nešel podle mě třeba půl roku nebo možná déle, kvůli kolenům. A jako zvládli to, cítil jsem je přes den, protože jsme šli třeba 12 kg v kuse. Ale jsme tady, zítra odpočinek, relax, chill, paráda. Mí, že piknik, ale vypadá, že někoho upalujou, ne? Tak to je na nic tady. Hochu, dneska budu mrzet, dneska se na to vůbec netěším, ty vole. Nepalí Tora Tora. No, to nechci. Bacha, zlodějící. Kdyby mi okrat, aby to ani nevěděl. Morcovi nevadí úplně být na kameře. Teď to bude z kopce hodně. Teď pojedem. Až teď! Slyšel, a tam mám mít. Ne! Ty pytle! Kámo, přišla tady nějaká paní. A vůbec jí nerozumíme. A začalo zametat. Ještě tady mám kanistr s palenkou. Za 18 korun kanistr. Ale kdybyste viděli, kolik toho bude vypil.